Tak, odstavme ti to, Mančo, jo? Připrav se, pozor, teď! Slyším tady takové poradní signály, hlavně se drž, takže Maruško, drž se, zatrub a bezpečně dolů. Kluci, málo čoudíte. Čoudíme pěkně. Kde je ta Máňa? Není vidět. Na půli je redko. Tady už je. Pojď! Pojď, pojď, pojď! Zaber, zaber! A nic nevidí, mě vypadla přilba. Zaber, zaber, tady slyšíme dvakrát pneumatika tam, dvakrát na zpátek. Šup, přešpíme do rámka. Zabiči! Polej! Tak Maruško, první pocity. Jdeme na pana. No, tak já první nepiju, ale budu mě aspoň pilovat, takže byla statečná zvláda z toho zavadné kurku, které mě chci cítit. Nejstarší. Ale statečná. Ach, nekulo.